v levé horní části mapy, takže by to asi nemuselo napovídat nějakým velkým akrorám, i když se taky stává samozřejmě, že oba hráči zaberou svoje části mapy, to znamená v tomto případě spojní část a horní část a rozdělí si a rozjedou velkou, třeba klidně i hodinovou makrohru. Harpner už tady má připravenou probíčku, aby nahodil první pylon a poté asi zahájí Nexusem anebo Forge Nexusem a Devil také určitě zahájí pravděpodobně zahájí nějakou fast expanzí, i když občas jsme ho vydávali na téhle mapě jezdit 7,5. No právě, teď jsme měli dvě poznámky typu, že Devil vede, že od 2-1, takže by si mohl dovolit nějaký cheese, a je to zrovna Taldar, jak jsem si říkal, tak to je taky ideální, tak udělám 7,5, že jo, ale to se nechystá. Druhá poznámka je, že zrovna v tom King of the Kings právě, že Harpner porazil Devila, myslím, že i stejný pozice to možná byly. Takže se divím, že právě Devil nečízuje a bere si první gas. Takže buď bude nějaký Bailing Bus, nebo to budou roučové, protože asi očekává, že Harpner bude totiž Forge expanzi, takže ti roučové by mohli být velmi silní. To je pravda, já jsem ještě uvažoval, může to být ještě taky samozřejmě speedingové do expanze, ale proti Forge expě to nedává smysl. Proti Forge expě není potřeba dělat jakože první speedlingy. To nedává smysl, no. A teďka to vlastně, Harpner to vidí i ten spawning pool samozřejmě, protože hned vedle má probu a Devil teďka naskautoval tu pravou horní pozici a věděl nebo viděl, že Harpner je u něj hodně brzo, tak ani neskautuje tu cross pozici a už ví, kde je jeho soupeř. A Harpner teďka vidí, ty nemáš expanzi, OK, tak já si třeba přehodím jeden kanon, ale vypadá to, že on půjde rovnou do Nexusu bez kanonu, má tady sice hodčku. Ale droník to stihl. Droník to stihl, přesně tak, přesně včas, kdy vlastně teďka bude tuhle probu abusovat a možná i dokonce i zabije 5 HPček zbylo téhle z té probě. A Devil, wow, výborná práce od Devila. A furt ještě těží gas, takže to nebudou jenom speedlingové. Furt ještě Devil, jsem rád přemýšlel jako, že se to rozhodne na tom, jestli máš vždy zase velký screen tady, nebo... Jo, já na to vždycky zapomenu. Je to vždycky dopředu, že mi někdo něco napíše já a já na to vždycky zapomenu. Říkám a... už je to přirozený. No je jakože furt těží ten gaz, takže to můžou být speedlingové do roachů, nebo... Furt nepřidává ani expu, nemá na to ani dost minerálu Devil. Takže, nebo to bude ten Bailing Bus, jo. Už šel stavět. Když jsem to řekl, tak už to zhrál na kliknu. A Bailing Bus by mohl být docela dobrý, protože Photon Cannon je vlastně nejslabší článek tohle z toho volu. Má méně HPček než i Pylon. Pylon má 400 HPček, pokud počítáme 200 HP a 200 štítů. Zatímco Photon Cannon má jenom 300 HPček. A Bailing má proti budově, myslím, 80 damage. Jo? Takže 150 děleno 80, to jsou 3 Bailingové, by měli stačit na ten Photon Cannon. Tam bude ale Kybernetic Core, takže to bude muset prodat. Já si myslím, že on to může napálit i do té Gateway, když bude mít dostatek. Proto je ten, když jakoby napálí do toho rozu mezi Kybernetic Corem a Gateway, tak Splash zničí i ten kanon. Takže jestli jich bude mít dost, ale vypadá to, že asi ne a bude to chtít přes ten pylon. A vidí to ten Harpner, vidí tam něco, nevidí vůbec nic. Nevidí ty bailingy. On nevidí ani to, že tam přiběhly vlastně ty jednotky, ty zerlingové. Máme tady 4 bailingy v produkci, další 4 jsou autové. Zase přidává rychlou jedničku do útoku, přidává už další asimilátory. A jsou tady ti bailingové. Pylony dole, zerlingové jsou uvnitř a... Bailingové teďka zabili 2 dělníky a teďka to potřebuje Harpner. Já si myslím, že teďka v fázi může stavět další bailingy, nebo je využije hnedka na zničení probáku. No teďka tady zabíjí spoustu probáků, hlavně Harpner teďka musí stahovat. Myslím, že tady padly už 4 nebo 5 probů, dokonce už teďka 6. Teďka se pokusí zabít tu napeckovanou 7. A hlavně Harpner teďka nemá žádnou jednotku, který by zabil tady zerlingy a ten kanon tam určitě nedostřelí až teďka. Na to si musí dávat. Já si myslím, že ty zranění může poslat dozadu a udělat z nich bailingy. Přesně tak, a to taky dělá. A Harpner zase nevidí vůbec, kde jsou úplně, Devil vybírá vždycky perfektní pozici, že Harpner prostě nevidí, že si ti bailingové ani dělají. Přesně tak, a je to úplně těsný, a jestli teďka Devil udělá nějaké bailingy vepředu, on nemá teďka moc gasu. Těží stále se třema, ale a přemýšlím, jestli to napálí do toho kanonu s těma, nebo ne, on je do těžby s těma bailingama. A tohle se bude velice nebezpečné, že přichází. Ne, rozhodl se pro ten kanon, rozhodl se pro ten kanon. A padl je tady ten pylon.
Takže tady poslední pavil a není tady vůbec žádná obrana proti těmhlesím zendingům, není tady žádná střelecká jednotka. Karel se nám staví, ale Cybernetic Core padne a nebude tady žádný stalker, jenom dvě sentry. Máme tady Force Field, který teďka zabraňuje zendingům od Devila. Útočí tady na ten Photon Cannon, ale jakmile se jim podaří zničit tady ten pylon, tak tam nebude vůbec žádný napájení ničeho. Poslední Force Field pro Hardnera, ten nemůže dělat ani sentry a vypadá to pro Devila velice, velice, velice dobře. No, Benningové to možná zbytečná palet do toho pylonu zase, ale ta gateway je odpojená i s tím kanonem a teďka už stačí, aby běželi jakýkoliv počet nových Zerlingů a bude GG. Přesně tak, Hardner teďka nemá GG tady od Hardnera. Hardner neměl ani jednu budovu napájenou, to znamená, že nemohl dělat ani jednotky, mohl dělat i něco, mohl dělat byly proby, takže Hardner prohrává s Devilem 3-1 a Devil se teda stává poprvé novým šampionem. Velký potlesk pro Devila, který poráží dvakrát za sebou Harpnera, jednou 2-0, teďka 3-1, tedy jako 2-1 na mapy a pěkně Devil, pěkně. Přesně tak, takže určitě gratulujeme Devilovi, který ukázal, že na Harpnera umí a asi se s váma rozloučíme, běžte sledovat MLG, když si to vygooglíte, tak to určitě najdete. Skvělý hry, myslím, že se bude hrát i zítra, jako vždy přes ten víkend to finále a nějaké to semifinále. Takže dneska jsem tu měl Heda a teďka naposledy Kitana, takže vám díky. Nesem dál si tričko ze streete, to až někdy soukromí. A streete gay. A tak jo, tak mějte se hezky a třeba co Riky, kdy tě můžeme vidět třeba na nějakým King of the Hill nebo na něčím českým? Nevím, kde teďka boje. Česolo? Má být něco českýho. Co Česolo? Asi Česolo mají začít, teďka vlastně zítra bude NPQ, druhá kvalifikace, takže tam ještě nic. Ale tam si pozvaný, nebo budeš? No tam jsem pozvaný, proto říkám, že tam ještě nic, že tam je teprve druhá kvalifikace, potom je to NSLko, že jo. Musím odehrát tu Gigabyte ligu, a spousta věcí teďka. Musíš odehrát všechny zápasy v tom King of the Kings? Ještě právě, že ne, to taky ještě musím odehrát, ještě s Harpnerem a Abyssem, myslím. Tak jo, takže to pak bude streamovat Kalf každý čtvrtek, teďka. Nebo kdy? Kdy to streamuje Kalf, každý čtvrtek? Každý úterý, každý úterý. 8 hodin. Aha. Zatím dvakrát to udělal vždycky v 8 večer, to je ten co vím. Zítra neděle, zítra od 15 hodin by měl být koutek s Harpnerem, respektive nevím, koutek, to už. Škola hrou. Musíš to nějak nazvat. Škola hrou je to s Harpnerem. Škola hrou, no. Škola hrou s Harpnerem. Třetí díl Cheesy a byl to Ondry, druhý díl vlastně tohle z toho speciálu, protože jsme to nestihli minulý týden. Takže to ještě dokončíme. Takže zítra ve 3, pokud se budete chtít dívat, tipy za Protose, hlavně za Protose, ale i za jiné rasy. A Ricky Dane, ty vlastně taky děláš poradnu pro Terany. Kdy to máš? V pátek? Asi v pátek vždycky, jo. To je, co si řeknu, to je konec školy, takže jako mám už jakoby volno. O víkendu si mi to moc dělat nechce, protože to buď můžu být pryč, že jo, anebo je většina turnajů, tak se rozhodli to dám prostě někdy v pátek podvečer plus minus. Takže pokud jste teda ní, tak se dívejte na Regina, pokud jste Protosové, tak si dívejte na mě, a pokud jste Zergové, tak jděte domů. Tak se dívejte taky na mě, protože něco určitě přichystám pro Zergy. Takže my se asi rozloučíme a MLG nás čeká, takže čau čau. Čau čau a hurá MLG, jdem se dívat na ten.